2020 se podařilo městu Mělník získat dotaci z evropských fondů na modernizaci autobusového terminálu Mělníku. Díky tomu město Mělník mohlo zkvalitnit služby pro cestující, zejména pokud se týká sociálního zázemí, zejména pokud se týká komfortu nástupišť a takové vymoženosti, jako je třeba připojení k Wi-Fi. Zkrátka, posunuli jsme dopravní obslužnost města zase dál k 21. století. Celý projekt stál 18 milionů 640 tisíc. S tím, že výše dotace z Evropské unie byla 15 milionů 844 tisíc a město Mělník participovalo částkou 2 milionů 796 tisíc. Doprava v Mělníku v žádném případě nejsou jenom autobusy. Je to tranzitní nákladní doprava a je to potom individuální osobní doprava. Tranzitní nákladní doprava začíná být velkým problémem, protože se nám tady střetávají dvě silnice první třídy, 16 a 9, takže řešíme obchvat, nabudování obchvatu. To je velký dluh města vůči občanům. No a další věc je individuální doprava, a zejména parkování v centru a na sídlištích. Tady opravdu bych řekl, že ten stav je katastrofický, takže musíme ho řešit.